Tak vás tu vítám, moji diváci, jmenuji se Aevin a dnes budeme pokračovat tam, kde jsme včera přestali. Musíme se podívat na nějakou těžbu rudy, protože jak se podíváme, už mě dochází velice železo, takže asi se vydáme rovnou na místo. Vrták sebou mám, palivo taky a podíváme se, jak to tady funguje. Dobře, zbraň dáme dolů, aby jsme mohli plavat. Na to furt zapomínám, ale dobrý. Vždycky jdu ke dnu a pak aha, proč? Tak jo, já mám vyplet jetpack. Já jsem si říkal, proč neletím. No. A teď se mi to tak nedaří pěkně, jak předtím. Hej. Tak. Vylezo máme hnedka tady. Já už si vemu do ruky rovnou vrták. Tak a podíváme se, plus minus, že je železo asi někde tu. A tady to začneme celý devastovat. Protože v této hře je možnost kompletně destrukce terénu. Mám pocit, že by se možná dalo i provrtat skrz planetu, to ale určitě zkoušet nebudu. Planety sice nejsou tak velké jako v No Man's Sky, ale i tak jsou dost veliký a určitě tady na tím trávit nebudu čas. Možná by šel udělat nějaký automatický vrták. No. To by mohlo být zajímavý úplně na závěr, provrtat se skrz nějaký měsíc. A jdeme těžit. Takhle to tady odvrtávám a tady už je železo. Hnedka bylo pod povrchem, takže paráda. Tady vylítávají kamínky. Ta tady je třeba. Crushed stone, to je vlastně normálně hornina. A tady máme přímo iron ore. Takže železo, rovnou rudu a ta se pak předělá na cihličky a z toho můžu dál craftit. Crushed stone, ten se dá předělat potom na cement a z toho je beton a já z betonu budu stavit svou základnu, protože je to takový levný materiál, kterýho je přebytek. Teďka teda budu chvilku tady vrtat. To bude takový nezáživný, ale potřebuji to natěžit. Přemýšlím, že bych to potom mohl zrychlit, abych tady tak neobtěžil. A to asi spíš později, až budu dělat nějaké další těžení, než teďka to nebudu zase tak přehánět. Ať vidíte, jak to pěkně odbíhá a ubývá. Ještě si řeknu jen takovou zajímavou věc. Později vlastně, jak jsem už nakousl minule, je lepší plazmový vrták. A ten nejenom, že můžu tady stát tady někde uprostřed a jenom se takhle točím a těžím pohodlně, on zároveň ještě tady ty kuličky rovnou sbírá. Co znamená, že já nemusím takhle potom pěkně F-kem, možná je to na E-čku, já to mám na F-ku, takhle to pěkně pozbírat. On to sbírá za mě rovnou, žádný stres, pěkně jenom přiběhnu a pálím to tady všude. A později je to pak automatický vrták. Ten byl vidět v tom prvním úplně videí. Ne ten let's play, ale jak jsem mu předváděl celkově hru, svůj svět, který hraju, tak tam bylo vidět, ten je tam tak plácnutý a víceméně vlastně těží sám. A teď vaním jen tak čumím do blba a vůbec netěžím. Nějaká škoda času. Kolik toho vlastně mám? Kolik mám? Trošku crushed stone, to je málo. 53, já natěžím tak stovku. To si myslím, že stačí. Pak ještě budu potřebovat nějaký magnézium, protože bych se chtěl trošku vybavit zbraněma už. A budu potřebovat nějaký ten crushed stone, abych mohl už stavět tu základnu. Jak říkám, chci udělat radši z toho betonu, protože tady moc nehrozí, že by mi to něco zničilo, tam budu mít turety a ty drony mají mnohem menší dostřel, tureta to sundá hnedka. Tak, ještě trochu tady. Mně se tak nějak nejvíc osvědčí... jsem se prokopal moc hluboko. No to bude v pohodě. To vyletím s jetpackem ještě. Mně se nejvíc osvědčuje tak nějak jakoby do stran a furt se takhle jakoby točit do boku a jet pomaličku. Já už jsem zvyklý těžit s tím plazmovým, že můžu zvětšit dálky a zapomínám furt se přibližovat. Toto bohužel netěží moc na dálku. Přece jenom je to mechanický vrták, ono by to bylo takový divný, kdybych jako stál jak s tím plazmovým tady a těžil tamhle.
6. Tak, kolik máme? 93, tak ještě trošičku. Středka. Já myslím, že to bude stačit. Já budu potřebovat nějaký ten krašec v tom, takže já to tady ještě trošku upravím ten povrch. Ono časem až to železo je potřeba asi nejvíc ze všeho. Takže později tady bude mnohem větší jama. No je ostatně vidět v tom prvním videu. Když jsem předváděl, tam mám velkou jamu na železo a to těžím, mimochodem tam těžím železo na dvou místech. Takže se vyplatí tady si už předupravit trošku terén. Malinko snížit, abych potom byl schopný vůbec vylítávat ven. To byla sranda, to se mi stalo. Já jsem těžil, došlo mi samozřejmě palivo. A já byl tak nízko, že jsem nebyl schopný vyletět. A nevěděl jsem, co mám dělat. Naštěstí se mi teda povedlo jako dostat trošku do vyšší tady polohy na jedné stěně. A pak jakoby jsem tím mačkáním přeletěl a dostal se jakoby, no dostal jsem se ven. Bylo to dobrý. Začíná noc. Já vím, že to všichni chcete říct, ale... A tak to klidně řekněte. Přeletíme. Šblink. Já tohle bych taky neměl držet v ruce. Ale musí nasazovat, nebudu zbytečně plitvat s duchem, který ho stejně mám hodně, ale to je jedno. Tak. Co se týče kraftění, minule jsem zas tak moc neukázal toho, jenom zbraň. Takže mám sem takhle ten iron a tady normálně klikám buď po jednom nebo s shiftem takhle pěkně po deseti. Zde vidíme krásně, že je potřeba pět rudy na 10 cihliček. Vytvoří to rovnou 10, ten jeden, když nakliknu. Tenhle vytvoří 20 z 5. Takže se tady rovno taky takhle nějak naklikáme, plus minus. Z toho pak dáme rovnou cement. A z cementu... Kde to je? Tady, konkrét bloky. Takže tak nějak takhle uvidíme, jak to vyjde. No. Co teď? Já teďka bych podle questu teda měl... Měl bych sem plácnout base starter. Mám base starter? Nemám, mám core. Bezvadný, ten si musím teda vyrobit. Takže dáme sem. Dáme ho tady do fronty, no to je super. To si chvilku počkáme. A než se to vykraftí, tak půjdem na natěžit trochu magnézia. Já doufám, že když teď ještě nemám tu base, že ty drony si mě zatím nebudou všímat. Jako... Nerad bych hnedka s nima bojoval. Ne, už mám assault rifle, už je sundám jak nic. Já mám pocit, že ty drony jsou zhruba silný jak ty zvířata, akorát teda střílí už na dálku, ale... To bude v pohodě, to bude dobrý. Tak, popleme se. Vypadá to podle textury, že magnézium už je taky hned tady pod povrchem. Chvilku zase nudného těžení. Mně se líbí ten prach, ten efekt, to je takový hezký. A celkově ta destrukce jako... Není to nějak jako úplně plochý, vytvářil se tady občas takový divný zuby. Ale už to nejsou takový kostičky, už to vypadá fakt dobře. Už opravdu mám takový jako pocit větší, že tady něco těžím. Něco dělám, jsem v dole. Ten způsob ty rudy, jaký tady je, je celkem zajímavý. Když se podíváme na mapu. Jo, a najedu si na tu rudu. Ne, na mapu, jo, je to vidět. Jenom já tam zavazím sám sebou. Tak je vidět, že tu je ještě 2513 té rudy. A mám vytěženo 1%. Tady jsou vždycky takhle po mapě ty ložiska a tam je to takhle přímo jakoby pokopě všechno v jednom velkým kráteru, teda později to bude kráter. A takhle se to těží. Pozbírám si magnézium, ale zase tak moc asi nebudu potřebovat a nechci tady na video nějak těžit. Já později pak budu asi těžit jakoby mimo hru, že před natáčením oběhám a natěžím, co je potřeba. Ale teďka při natáčení, počkej, běžím blbě. Teď při natáčení bych jenom těžil takhle nouzově ty trochy, co budu potřebovat. Je noc, vypadá to, že na mě nenalítnou, což znamená, tohle se nějakou chvíli bude stavit, což znamená, že asi vytáhne motorku a pojedem na průzkum. Mám tu nějaký maso, mám léčiva. Přemýšlím, co nechat doma.
bych si tady dal semka s dovolením. Palivo si dám radši sem, náboje si tu nechám, baterku nepotřebuji, asi absolutně nesvítím zbytečný. Náboje nechám, pilu, já tady aj pila, takže se dají kácet stromy, to jsem nikdy neskoušel, můžu si postavit dřevěný barák, ale na co. Mlíko mám, to jak jsem zabil tam toho divného, těžko říct, co to je za zvíře. Se za chvíli zkazí, tak to si vezmu sebou a vypiju to, to je jedno. Fiber sebou taky tahat nechci. Tula to taky ne, voda taky ne, to taky nechci, taky nechci, taky nechci. Toto je cená věc. Myslím si, že se nedá vlastně vůbec craftit, nebo jsem to neobjevil. Myslím, že se dá jedině takhle lootnout, anebo když vlastně takhle spadnu, tak jich dostanu 8 na začátek. Tak maso, fuelpacky jsem nepotřebuju, toto taky dám na smězení. To se neskazí, to je dobrý. Tohle si se taky vezmu a tohle si taky neskazí nechám tady. Mám tady ještě trochu rokestu, což znamená, že naklikneme tady víc tohle. Naklikáme i tohle. Naklikáme si ještě víc těch konkrét bloků. A oni se přerušují, že? Jasně, že jo, uděláme to jinak. Takhle. Takhle. A takhle. Protože ono by se to přerušilo, až by došly ty cementy a až bych se nadělali tyhle, tak už by tohle nebylo znova ve frontě a to nechci. A vrták si nechám, kdybych narazil na něco zajímavého. To jsem si teď uvědomil. Když jsem se pak díval na to, co se natočil, tak jsem si všiml, že jsem tady objevil Prometeu. To je hodně dobře, protože to je... Toho mám za prvý málo. A je fakt hodně potřeba, protože z toho se dělá tady to palivo a to je pak potřeba pro generátory, pro vesmírné loďky, úplně na všechno. Takže dáme sem, vytáhneme z kapsy motorku a položíme ji sem. Jak už jsem říkal v tom videu, každý si rád nosí sebou v kapsách svou motorku, že? A jedem na výlet, jedem. Kam pojedu? Kde je zajímavý terén? Tady bych se mohl podívat semka. Třeba tady něco objevím zajímavé. Ale ne. Tenhle tvar poznávám. A to velice dobře. Tady mám základnu na své mapě. Ale tohle je úplně jiný sít. Že by teda už se to negeneroval tak, jak si myslím, ale... Prostě mě to jenom někde plácelo podle toho sídu. Já jsem si myslel, že ta mapa je... Planeta je vždycky generovaná podle seedu jinak. A nebo prostě to náhoda, no, že tady takový... A ne, tam bylo víc háčko, tam kde vlastně bydlím. Toto není úplně ten tvar možná. No. Ne, to určitě není to místo, protože odsaď vlastně já, když jsem vyrážel na výlety, tak tady nikde nebyla žádná skála. Ne, ne, tak je to jenom podobný, no, tak generuje se to podle nějakého jakoby algoritmu, takže je to dost... Asi tu můžou vznikat podobné místa, no. To je vlastně jasný. Takže počkej, kamže chci jít? Kde bych měl zahnout doprava, jakoby směrem ke kobaltu. A můžu si tady nechat značku, nemůžu, dobře. Škoda, já jsem si chtěl označit nějak mapu a jet. Takže trošku se tady stočíme blíž k tomu kobaltu. Jo. A objevil jsem další. Třetí magnézium, k čemu? Mně stačí jeden důl na magnézium. Kdybyste věděli, jaký jsem měl většinou při začátcích téhle hry problém najít magnézium. A teď ho tady mám tolik, zbytečně tolik. Tenhle sít se mi ze začátku líbil, ale je tu trošku škoda tolik materiálu. Dron. Budem střílet. To je roket. Ne, to jsem nechtěl. Tak zbalí do kapsy. Kde. Dobrý, v pohodě, on je zatím. Teď se mi tady napsal, že jsem objevil nějakou za... A tady základnu. To znamená, že tady nebude. Ven se střelí dron. Iron deposit, výborně, ten se hodí druhej. Buď už tam teda nemám dva, to teď nevím jistě. Protože až budu mít ty autominery, tak to za mě bude těžit pěkně na víc místech. To železo je později potřeba fakt strašně moc. Tak já nevím, víš, já mám range 179. A tady ten náš mate bude mít... jestli já umřu. A já ho možná ani nedoběhnu. On letí pryč.
Tak jo. A je fuč. No tak nic, mám tak. Ach, vám nepředvedu zabíjení. Aspoň neumřu. Aspoň neumřu. Aloe vera. Výborně, uděláme si pár rovnost. Tady je hodně aloe very. Co to bylo za zvuk? Já tak nejrad hraju takhle po tmě, někam chodím. Zase. Vy jste věděl, já jsem hrál jednu, co to bylo, Outlast se to jmenuje, myslím, nějaká hororová hra. No skončil jsem po 5-10 minutách, absolutně to není pro mě. Já jsem byl úplně, já jsem se tak strašně furt jenom lekal. To není dobrý na moje srdce, ne, ne, ne. Takový hry jsem zjistil, že hrát nemůžu. Nejsem nějak jako hodně lekavý, ale bylo to na mě už moc. Světlušky. Těch jsem si tady nikdy nevšiml ve hře. On je to částečně tím, kobalt, ten je částečně tím, že já nechodím moc v noci ven ze základny. A nebo když tak vemu jako vesmírnou loď a letím někam do vesmíru. No. Vezmeme zase motorku. No tady nějaký aloes, nazbíral jsem fiber, ten sebe do snu hodně hodit. A dojedu ještě teda semka se dopodívat. A pak bych se vrátil na základnu a začal stavět. Já potřebuji najít tu měď. Protože tam si myslím brzo dojde. Kobalt tu všude celkem je. Mám pocit, že ještě silikon jsem nenašel z těch materiálů, co se dá na téhle planetě získat. A při této příležitosti bychom si teoreticky mohli vysvětlit, co všechno je tu. Jo, ten šutr nebyl vidět na mou obranu. A jestli jste ho viděli, tak lžete. Já jsem ho neviděl. Tak, tady nic není. Takže, zpátky k tématu. Při této příležitosti bychom si mohli ukázat, co tu je všechno za materiál. Nejlepší bude mapa. Aha, ono to tady není vidět. Já si myslím, že tady bude výpis všeho i toho, co tady není. No tak podíváme se, na této základní planetě, kde začínám, tak je vlastně železo, kobalt, měď, silikon, Prometium, těžko říct, jak je to česky, a magnézium. Magnézium je hořčík, že? Česky. A myslím, se používá v oboje, tak je to jedna. A pak jsou tu další. Myslím, ještě pět je tu surovin. Dvě další, nepamatuji si názvy, nějaký Erestium a takové věci, Zarcosium, těžko říct. Tak ty se dají, dvě se dají zehnat na měsíci této planety a další dvě, tak už jsou rozesety po dalších planetách. Teda, to říkám špatně, protože jedna je rozeseta po jiných planetách, ne na všech. A ta druhá je pouze na měsíci Masperon. No a pak je tu ještě další surovina, pátá, a to je zlato. A to absolutně nevím, k čemu je, myslím si, že bude vhodný pro nějaký multiplayer jako platidlo, nebo jestli do budoucna s tím něco počítaj. Protože jedna věc, kterou jsem zapomněl minule zásadně říct a měl jsem, tato hra se nachází v alfa fázi, co znamená, že nereprezentuje finální produkt hry a předpokládám, že se ještě hodně změní. Co se našel další kobalt? Že se ještě hodně změní? Co pak jsou na planetě kobaltu? Kolik už toho kobaltu tady je? Kobalt. To je kobaltová. A jo, ono všeho je tady hodně. Já zrovna musím padnout takhle blbě, kde je jenom kobalt. A kde jsem to skončil? Neřeknete mi to, dobrý, díky. Tak se vrátíme do základnu a budeme stavět. Kam jedu? Hlavně ne do vody, brzd! Dobře, tak já vystopím, motorku zeberu. Tak za prvý, kde jsou? Tam nebydlím. Tak to tady přeletíme. Tak, jak vidíme, tak mě začíná docházet jídlo. Už je to žlutý, pak to myslím dokonce i z červená. A to už je špatně. A to už bych začal umírat. A my nechceme, abych byl mrtvý. Jo, vy si to možná přejete, ale já fakt ne.
Takže jdeme se najíst. Výborný rákos. Není rákos, to je vlastně, co to je? Co tomu říká palach? Jak je nějaký odbornější název? Těžko říct, ale je to dobrý. Je to hodně dobrý. Tak vypijem to mlíko, to se stejně brzo zkazí. Já jsem se otrávil. A med není na otravu. Tak jo, to není dobře. Jak to, že to mlíko mě otrávilo? Tak asi uvidíte, jak umřu. Výborný. Já teďka přemýšlím. Food poison. Výborně, budu se vyplýtvat jedno toto. Ne, nemusím, mám tady pilulky na to. Tak jediný pilulky, co mám, tak hnedka takhle jako spotřebuju. Tak jsme si ukázali, jak to vypadá, když jako onemocním. A teď se podíváme, jak to vypadá, když nedělám blbosti a stavím. Tak, já si sem takhle ty bloky. Magnezium plácnu sem, iron dám sem. A jak se tak dívám, ještě mi tady zbyl trochu crushed stone, takže... Ne, to teď dělat nebudu. Já si teďka dám vyrobit toto. Doufám, že jsem to nepřehnal. Ne, to jsem přehnal. Takhle to dělat nebudu. Já jsem si říkal, že si takhle napřed chystám materiál, ale já nemám dost surovin. A já nebudu plýtvat ty suroviny, které budu potřebovat na něco jiného, takže si dělá. To si dělá ze silikonu, ten takhle zaberu, aby se to zrušilo. Abyste věděli, co jsem chtěl. Já jsem si chtěl předchystat tyto materiály, abych potom jednotlivě mohl už jednoduše tady jenom rovnou klikat to, co chci craftit, ale to dělat nebudu, protože nemám dost natěženého a pak by mě nemuselo něco vyzbyt. Takže plácnu jsem ten base starter. A toto je hlavní jádro. Jakmile tady bude mít generátor, tak se to rožne, já to můžu zapnout a celá základna začne fungovat. Takže v tutoriálu vidíme, máme sem dát generátor, fuel tank, large konstruktor, ten je mnohem lepší jak tamhle to, protože už nemusím ručně předklikávat ty nesmysly. A mám aktivovat baseku. Já to mám na Y, zmáčknu a rožne se všechno. Takže jdeme stavit, uděláme nějaký ten základní. Takhle ne, takhle. Je si nějaký základní tvar. Já vždycky stavím, tak když tuhle hru jsem hrál, tak jsem vždycky stavil jenom takovou funkční, hnusnou kostkovou základnu. Prostě takový jenom bunkr. Tady bych chtěl udělat něco jiného. Já bych zde chtěl, aby to bylo pěkný. Vyhrát si s texturama a předvíst, co tady všechno se teda dá dělat. Což bude pro mě trochu těžký, protože já zrovna dvakrát nejsem, jak se to říká, když někdo je totální prase na design. Prostě jsou totální prase na design. A to vyřešen. Takže já bych udělal takovou jenom placku, nebudu zatím dělat střechu a stěny, protože by z toho zase vznikla kostka. A já přemýšlím, že tady to udělám jinak. Do budoucna z tohle by udělám takovou trošku kopuli. Jestli to teda zvládnu s těma kostičkama, podíváme se, jak se to totiž... Tady tyhle všechny tvary na to můžu použít. Ale... Moje představivost úplně na to nestačí, abych zvládl něco dobře vytvořit, takže těžko říct, jak to dopadne. Udělám spíš takovou hranatou kopuli, to bude hezčí, jo. A... Odsaď bych udělal takový venkovnější, jakože normálně cesty. Ne celý zastřešený. A měl tady takovou vyvýšenou plošinku na týbe tureta, aby byla tureta výš než zbytek střech. Tady třeba bude otevřený hangár. Tady bude přístup do vody. A tady těžko říct, někde musím pak něco pěstovat. Nechci to mít v takový kostce, chtěl bych tady udělat normálně nějaký cestičky ze schodama trošku. Uvidíme, třeba to bude pěkný, třeba se zadaří. Teď se podívám tady, jestli je nějaká plošina, protože já bohužel nemám schody vytvořený a nechce se mi je vytvářet, tak to by mohlo zatím stačit. Levituje mi to, že?
No, levituje, mám to asi až na zemi. Ale jo, trošku jo, ten kraj ušel. To nevadí, to nevadí. Tak. Vrátím kostku. A podíváme se na zbytek kraftění. Tak, tenhle díl je určitě hrozně, ale hrozně nezajímavý, že? Takže máme stavět generátor. Na ten budu potřebovat spoustu metal komponentů, kapacitátor, device. Takže naklikneme ty metal komponenty, dáme jich dělat 20. Z jednoho se dělají dva, takže naklikl jsem 10, udělá se 20. Dál budu potřebovat reaktor core, kapacitátor, device. To je toto, že? Na ten je potřeba ještě nějaký káble. Klikám 5 kabelů. Dál tam myslím byl tady ten reaktor, takže budu potřebovat i nějaký ten motor, to je skvělý, takže další káble budou potřeba. A pipes, ty se dělají ze steel plateu, takže já si tady naklikám takhle 5. Kliknu si takhle 5. To teďka bude takový, to kraftění trvá strašně dlouho a obávám se, že to asi nebude tak zábavný se dívat. Můžu dát stavit toto, to dám teda. A tohle bude potřeba i pak nějaký ten computer. To je toto. Takže control device. Robíme si rovnou jich víc, protože já si myslím, že budou potřeba. Tak, co dál? Mám elektroniky, něco na vyráběný má. Nevím, proč mám takhle blbý tady. Tohle si přesunu sem. Takhle. Abych měl více toho, tak steknem. Abych měl rudu a cihličky u sebe a součástky až za tým. Je to přehlednější. Tak, teď se vyrábí ten fuel tank. A nás, na tohle potřebujete ještě spoustu věcí, takže motor. Bude tam třeba toto. Kolikrát? To tam bylo? Control device dvakrát. Control device dvakrát. Tak jsou slepý. Jo. Počkej, to jsem vytvářel. Co to teď dělám? Dobře, to mám. Computer budu potřebovat nějaký. Reaktorko. Bože, já se tady teď v tom plácám. To kraftování takhle předvádět, to je teda nic moc. Tak můžu si vzít už toto do ruky. Nadělám nějaký ty káble, ale půjde po pořadě, protože já v tom dělám zmatek. Za prvý potřebuji zpátky další metal komponenty. Ten kapacitátor device musím vyrobit ještě, takže ho dám kraftit. Ty metal komponenty jsem samozřejmě zapomněl. Reaktor core. Co to je tak na houby, když to musím takhle všechno sám ručně. No to je potřeba. Teď máme to komponent? Jo, už. Takže teď už zase mít nebudu, tak já jich to ještě naklik. Těch metal komponentů je potřeba fakt hodně. Vyrábělo se z kobaltu a ironu, naštěstí věci, které tu v okolí jsou docela. Tak se na nebe takový problém. Tak, jdem dál po pořadí. Metal komponenty se mi dělají a už jenom komputery, hurá. Byly tam dva, doufám, že? Tak, co dál budu potřebovat? Budu potřebovat large konstruktor. A pak už to bude paráda, takže těch komputerů potřebuji mnohem víc. Snad mám všeho na to dost navyráběnýho. Vidím, já to nemám rád, když to tak je, to musíš hned uklízet. Další dva komputery budu potřebovat. Toto už si můžu jen na elektroniku. Jak je to možné? Vždyť jsem měl tolik. Tím pádem nebudu mít ani komputery na vyráběný zase už, protože nemají káble. Až uvidíte ten large konstruktor. Ten funguje tak parádně a prostě tady vlezu. Tady takhle kliknu. Takhle nechci teď. Pardon za to mlácení do myši. A ono si to tady rovno všecko rozebere, tady ty součástky začne sám vyrábět. To je taková paráda, ten začátek, to je tak otravný tady. Pardon, potřebuji motor? Asi jo. Ty komputery se nedal kraftit. Tak, konečně. Konečně se mi dělá generátor, hurá. Takže.
Neříkám moc takže. Doufám, že ne. Takže. Naklikáme tohle. Nějaké trubky. Ne, jsou taky trubka, že? A pak to nahrajeme na ty trubko. Takže komputery. Nemám. A mě to tak strašně nebaví ten začátek, tady tohle všechno furt control device musí mít. A... Už se těším na ten velký konstruktor, fakt hodně. Takže, co uděláme? Já si to bude chvíli craftit, ať se na to tak nezáživně nedíváme. Dáme sem tohle. Ale no tak, dáme sem tohle. Jo, nevzal jsem si palivo, taky dobře. Si ho můžu vzít teďka. Přesně jsem se trefil na plošinu. Dáme ho sem všechno, ono je to stejně jedno. S ním má málo. A zapnem. Běží generátor a spotřebovává těžko říct na co. Tak jak do toho můžu vlíst? Tak F-kem? Ne. Čím se do toho vlezlo? Jasně, já to mám na míši. Já jsem si to předělal na boční tlačítko. Takže zatím vidíme, že tady v základně nic není. Je tady jádro, je tady fuel tank a small generátor, který generuje tolik výkonu, 2,5 MW. A nemám tady, myslím, nic, co by žeralo, takže je pohoda. Já už mám všechno nakraftěný, takže co potřebuju? Computer. Už zase? Co potřebuju dál? A... Drony už si všimli, že mám základnu bezvadný, za chvíli jsou tady. Tak se na ně budeme těšit a aspoň to bude trošku zábavnější střílení dronu, než tady to nudný stavit. Ne, ne, už mám velký konstruktor, už to v pohodě. Tak, to si chvilku bude stavět, já jsem si tady vyrobil toto, protože chci... Jsem slepej a ještě úplně hloupej ve špatnou kolonce. To jsem přehnal. To jsem zásadně přehnal. Tak, potřebuju náboje. Přiletil. Já myslím, že tu první noc přilítne jeden dron, pak přilítnou dva a pak lítají už furt tři. Nebo aspoň na ty minulý hře mi to tak dělali, no uvidíme, těžko říct. Já si jich snad brzo všimnu na mapě, takže mi tady musím se vzdálit trochu od základny, jít jim naproti. Mám to totiž celý otevřený a nerad bych, aby mi tady zničili něco z tohohle, než to zavřu, zatím to zavírat nechci. Ještě nevím, jak to tady přesně budu vytvářet. Tak dělej. Hurá, to nejdůležitější pro začátek. Tak, kam to dám, kam to dám. Já tím nechci zakryt to jádro, totiž tak. To stane. Takhle v noci ještě to je. Tak. Hurá. Všechno, co tu teď kraftíš, přestaň okamžitě. Tohle tu nechat můžu, to nepotřebuji. Tak to si vezmu. To se asi ještě dodělá nejspíš. A co teď udělám? Překlikám si to sem. A teď už všechno svítí. Nemusím nad ničem přemýšlet a můžu rovnou jenom kliknout. Takže co potřebuju? Budeme potřebovat. Já nechci clone chamber. Já teď nehodlám umírat, takže se můžu respawnout někde stejně poblíž. A toto jsem nechtěl, chci se podívat sem. Tech 3. A base. A podíváme se, na kterým levelu se dá vytvořit. Tak za prvý odemčem si kanon turret. Nebudu brzo potřebovat. Za další hledám, a jsem slepý, omluvte mě. Tady. Medic Station, level 10. Takže ten klon si vytvoříme, bohužel už teďka. Nedá se nic dělat. A teďka, pozor. Kliknu. A on si to tady všecko začne kraftit sám. To je taková paráda. To se mi tak líbí. Že tamhle to je na nervy, fakt jo. Tak. Drony nikde nevidím. To se mi nadělali nějaký náboje, že? 75 a 25 ve zbraní, to je v pohodě, tady nakliknu ještě, který to jsou, jaké to jsou. Tady jich takhle trošku nakliknu.
Začíná vycházet slunčko. Vidíme paprsky. Dron má nějak zpoždění. Já se teď nemůžu zdálit od základny. Já jsem chtěl jít natěžit si nějaký kobalt. Už letí. Letí odsud výborně. Tam na mapě červená pěkně. Tak, vezmeme zbraň, běžíme mu naproti. On dostřelil 179 a on myslím 100. No, ani si nevystřelil. Já jsem vám mohl ukázat, jak střílí. Mohl, že? Tak, minigun, on jenom tak střílí, prostě to je stejně nuda. Tak, máme tu nějaké náboje a materiál. To se vždycky hodí. Já tady ty nálety ze začátku mám fakt strašně rád, protože ten materiál, to je užitečný z nich získat. Občas z nich padnou teda jenom ty náboje do pistole, ale dost často padá tenhle materiál na crafting. A ten se mi v začátku fakt hodí, protože nemusím tolik chodit těžit. Později je to spíš takový už otravný, protože materiál, jako už je mi to jedno, už mám všeho natěžený hodně, mám ty autominery a mám pak přebytky nábojů. A já jsem prostě typ, který neumí to vzít a zahodit, když to nepotřebuje. Ne, já to musím tady skladovat jak blbec, mám to k čemu, ale prostě co kdyby se to hodilo? Nebude se to nikdy hodit, ale stejně to tu mám. Tak dáme si tady někam, jak to tady dal, kde to můžu? Jo, aha, já to mám, jasně, chápu. Dáme si to sem. A já myslím, že když jsem teď takhle jako stoupnu, že už tady mám uložený safe, možná tam ani nemusím líst, jenom to stačí postavit. Takže teď už, když umřu, tak se spavnu tam, pohoda. Tohle myslím ještě nehýluje, to je škoda. Náboje na vyráběný, něco mi došlo. Šel vám dost, dochází železo zase. Kanon turret. Metal komponenty 20, nebudu mít na metal komponenty. Nemám dost železa. Škoda, já se tam přesunu toto. To je škoda, já jsem chtěl už tu turetku. Ne, kobalt nemám, já už to vidím. Takže kde je nejbližší kobalt? Půjdeme zase těžit. Koho by nebavilo těžit? Nejbližší je tenhle. Já přemýšlím, jestli jak udělat si těžební... To je jedno. Půjdeme tam. To je 400 metrů. Plus minus taky. Půjdeme sem. Tady myslím, ta voda i menší, že nemusím tolik přelítávat. Když takhle se pohybujete, jak já, držíte shift, běžíte, pak vyskočíte a mačkáte ten mezerník, abyste letěli tím jetpackem, tak je dobrý ten shift nezapomínat pouštět. Protože ono, i když letíte, tak se vám stejně ta stamina spotřebovala, neboli výdrž, chcete-li. A zbytečně si ho vyplýtváte, pak nemůžete běhat. Ono víceméně potom, když takhle jenom držím ten shift, běžím, doplní se mi jetpack, tak dostanu se mnohem dál při stejně rozumné rychlosti. Tak, já jsem to už nepřelítl, jsem tady. A jdeme na zábavní vrtání. Pokud tu nepotřebuji moc, já potřebuji udělat jenom trošku těch metal komponentů. Přemýšlím, jak dlouho ještě budu točit. Já bych chtěl ještě ukázat tu turetu, no. A pak bych to asi už dneska ukončil. Zítra bychom se mohli podívat na nějaký větší průzkum. Dneska jsme si udělali jenom malý výlet na motorce a zítra, já bych chtěl už trošku akčnější to, já bych chtěl něco rozstřílet víc, nejenom takhle tu dronu. To se mi asi nezadaří, protože na základnu si netroufnu. Já doufám, že teď moc nekřičím, ono mi to docela tady rachotí, jak vrta. A došlo palivo. A já jsem si sebou nevzal palivo. No to snad ne. Já doufám, že toho kobaltu mám hodně. Protože já tady víceméně jsem těžil hlavně krašec to. A jo, to. To bude muset stačit. Tady na mě něco vrčí, takže tady budou buď ti... Jo, věc, kterou bych chtěl zmínit. Ty zvuky. Ty jsou tady asi nejvíc nedodělaný. Absolutně furt tu slyšíme nějaký cupitání. Prostě, jak jsem zvyklý se hodně jakoby v hrách řídit podle zvuku, tak tady to tak absolutně nefunguje. Tady prostě slyšíte vrčení. Připadá vám, že je to 5 metrů od vás. Ono je to klidně tady 100, 200, 300 metrů. Já letím ve vesmírné lodičce. Letím, já nevím, 300 metrů nad povrchem. A slyším prostě zvuky těch potvor, co tady pode mnou cupí. Počkej, tady to nebudem přelítávat, tady to zbytečně daleko.
A slyším prostě to cupitání, vrčení potvor, který jsou 300 metrů pode mnou a já jsem zavřený v kokpitu. A slyším to, jak kdyby byli 5 metrů ode mě. To je věc, která se určitě spraví, je to alfa. Takže já doufám, že už třeba časem během, než to bude beta, tak snad tohle bude odladěný. Protože v této hře se absolutně nemůžu spolíhat moc na zvuky. Jako slyším nějaké vrčení 5 metrů od sebe, otočím se příšera někde za kopcem a... Ne, to je takový... Je to takový blbý. Tak, už se vracím domů. Ten jetpack, ten je tady úplně úžasný a hodně pro mě používaný. Takže můžu si nakliknout Canon Turret. Co je? Proč to? Já už fakt nevím. Asi mám něčeho stejně málo. Možná železa, ono. No to nezdá, ale možná ho bude málo. Jestli tady teda takhle nakliknu vyrábět ty kobalt. Nakliknu si ručně podpor metal komponentu a zjistím možná proč to... Jo, už jsem tam naklikl dvě z nějakého důvodu. Nevím. Nevím proč to nešlo, nechápu. Tak jo. Udělám si turetu, budu potřebovat náboje a budu potřebovat... Já to tady nemám, já to nemám odemčený, já to zase... Tech 3... Nevím, to bude asi v base. Hledám, pomůžte mi hledat, hledám tu bednu na munici. Já jsem úplně slepý, možná je tady. No taky, že jo. Takže musím si napřed odemčit toto a musím si odemčit toto, kolik mám bodu, ještě trochu mám, takže to voda. Kdybych náhodou potřeboval něco nutně si vyrobit. Co se stalo? Vidíte tu redku? Já ne? Může mi někdo vysvětlit, proč se to nechce postavit? Já si myslím, že ono mi to možná ukazuje, že mám dostatek jakože železa na metal komponenty a mám ho dostatek na motor. Ale asi to neumí přepočítat, že nemám dostatek na oboj, no. To je pro mě jediný vysvětlení. Že na jednotlivou tu položku ho mám dostatek, ale nemám dostatek na obě položky a on to neumí zobrazit, no. To je dost možný, takže ještě půjdem na železo. Já bych v tomto pohledu ještě fakt jako rád ukázal tu turetu. Bohužel už teda neukážu to, co se týče proti dronům, ale chci aspoň postavit. Uvidíme. Takže jdeme zase na železo. Do příštího pohledu, já si jak tohle ukončím, tak já to tady trošku potěžím. Až na měď. Já totiž nechci to tady prozkoumávat bez vás. Já přemýšlím, já během toho točení budu natáčet, budu to tak nějak jako komentovat a pro případ, že by se stalo něco zajímavého, tak bych to potom dal před... Já jsem si nevzal to palivo. To je sranda. Jak pro koho, že? Vy se musíte dívat do klečka, jak tady v toho pobíhám. Tam, zpátky, tam, že? Pohoda, proč? Co mi dochází? To první stamina, super. Zase začíná mít pomalu hlad, tak potom se najím. Pitomý palivo. Taky jste mi to mohli říct, jo, to je vaše chyba. Přesně tak, můžete za to si sami. Neřvete tady na mě. Nemáš palivo! A jestli jste to řvali, tak potichu. Tak jedno stačí, to je v pohodě, co to mám 750 jednotek a s tím natěžím železa víc, než potřebuji vůbec. Tak dlouho tam určitě trávit nechci čas. Jsem si zase nestoupil čas, jak dlouho natáčím, takže zase vůbec netuším absolutně. Protože jsem si to v tom programu ani nikde nenastavil, tak to nevidím. To musím do příště spravit. Tak co je, proč neběžím, vždyť mám stamina.
ještě si to musím spravit, no. A já, mně to připadá jako strašná věčnost to natáčení, ale to zase bude určitě 20 minut jak minule. Jo, přebít třeba ještě herkem. To se prej jako vyplatí, je to potřeba, abych mohl. Tam divně mizela textura. Taky jste to viděli? Určitě jo. Občas to tady zlobí, teda toto jsem viděl poprvé, takže to občas není úplně na místě, ale dejme to. Měla by tu fungovat i celkem zajímavá fyzika. To znamená, jakože ve vesmíru, když jsou ty asteroidy, jo, jo. Kolem planety je takový pás asteroidů. A jestli jsem to správně pochopil, já jsem to neskoušel, tak pokud do nich narazím, tak by měli asi nějak jako logicky pokračovat v trajektorii, měl bych jim asi předat energii a měli by se chovat reálně. Já sám jsem to neskoušel, protože tak, tak mám jako ve zvyku se tento objektu vyhýbat, než do nich jako narážet. I když myslím, že mou lodičku by to nemělo poškodit, nějaký takový náraz, tak tahle mechanika tu zatím nefunguje. To by bylo dobré, kdyby fungovalo, nějaký jako náraz lodí prostě by poškozoval. Mohlo by to být zajímavější příště. Zbyl jsem kolik, 24? Co se nedělo úplně? Tak doufám, že mám aspoň už 50. Protože fakt, jej. Já tě nechci trávit zbytečně moc času. Přemýšlím, co ještě bych o hře řekl. Já jsem to v prvním pohledu zapomněl tolik, ale tolik říct. A jako třeba to, že je v alfa fázi. Tady tu věc s těm asteroidama. Pak vím, že když jsem se na něco díval, tak jsem tam cosi nakousl a vůbec jsem to nedořekl. Já teď jsem si všiml, v těch kapičkách je vidět to, co je za mnou. V těch kapičkách vidím pak miniaturu toho, na co se dívám, jakoby, to je pěkný. To jsem si nikdy dřív nevšiml. Tak co, stále to nejde? Tak dobře, tenhle díl bude bez turety a hotovo. Kašlu na to. Kliknu tady nějaký železo a půjdu tady stavět přípravu na místo, kde bude tureta. Takže toto musí ještě zvětšit, tak to pak můžu obezdít. Zvětšíme to i tímhle směrem. Takže toto bude taková hlavní místnost, pak ho musím předělat, protože teď to tam mám jen tak naplácaný. Já normálně vždycky udělám prostě kostku, nevím, 7x5 nebo 9x5, ani nevím. A do ní prostě všechno umisťuju, tak jak bylo vidět vlastně v tom prvním pohledu před tím let's playem. A pak až dozadu pokračuju chodbou, tam mám dělit si nějakou tu a tam podle toho, jak to zrovna ve světě vypadá. To tady úplně tak nechci, takže teď to nemám symetricky, teď tady mám sudej počet. A tak to uděláme takhle. Já jsem chtěl jako udělat tu jenom jeden blok širokou, ale to nevadí, uděláme to tak. Já myslím, že teoreticky by to hled vzdálenost mohlo. Tenhle keř mi tu bude pěkně zavazet. Keřu, doufám, že i ty jdeš pokácet. Já myslím, že by tady mělo sedat jako snad zrušit úplně všechno. Tak je to. Já to musím mít hrozně moc symetricky. Já jako to potom budu muset spočítat, kolik bloků mám na téhle cestě, abych jich udělal na stejnou stranu. To, abych bez toho pak asi neusnul. Já to takhle prostě musím mít. Tak. To asi přeháním, ne? Trošku. Tady má být jenom tureta, co to tady vyrábím. Dobrý, klid. Takhle to teda řešit nebudu. Udržujeme paniku. Uděláme to jinak. 1, 2, 3, 4. Takže takhle mám 4 na každou stranu. To by mohlo se mi líbit. A tady to dělám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Už tak je to zbytečně veliký. Bezvá, do tohoto stavět nejde teda, takže to doufám půjde skácet, protože si ne. Mně došly bloky. To je čím dál lepší. Tak co, už to půjde stavět? Co ti furt vadí? Co ti vadí? Vysvětli mi to. Metal komponenty. Vyzkoušíme, co vadí, takže nakliknu 20 metal komponentů.
5 elektronik. Mám 2, takže musím nakliknout 2. Taky se dělají po dvou. Ručně zase jak blbec. Takže 5 kabelů. Kabely se dělají po dvou a mám 2, takže zase takhle. A na závěr motor, a ten se totiž dělá z něčeho, tak to bude náročnější pro mě. A to já si počkám, až toto se nakraftí. Já si jen za kostičky. Mám tady na vyráběný kostičky? Nemám na vyráběný kostičky. Prostě to pořád nejde. Byly tam dva motory, že? Aha. Už to vidím. Došla měď. A já nemám dost mědi na to, abych udělal další elektroniku a káble. Takže je to, jak jsem říkal, měl jsem dostatek mědi prostě na jednotlivě každou věc, ale neměl jsem jí dostatek, abych mohl vyrobit úplně všechno. A ta hra je prostě na tohle zatím hloupá. A já nemám měď. A měď jsme tu nenarazili. Takže já to tady ukončím. Natěžím si offscreen nějaký ten kobalt, magnézium, železo. Pro Prometeum nepůjdu, protože když se k němu přiblížím, tak po cestě něco objevím a já bych to chtěl objevovat s váma. Takže to dělat nebudu. Něco málo si natěžím a v příštím pohledu budu muset prozkoumávat svět a hledat měď nutně. Tohle pak musím ubourat a dostavit. Tady bych se s vámi teda rozloučil, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr a snad se uvidíme u příštího videa. Čaute!